Informační systém Money ERP, informace pro vaše podnikání. Šetřete čas jako Waterdrop. Waterdrop díky propojení Money ERP se Shopify až 4x zrychlil výdej objednávek. Díky napojení Money ERP na e-shopovou platformu Shopify se zrychlilo průměrné odbavení objednávky z 10 na 2,5 minuty. Jak to ve Waterdrop funguje? E-shop zasílá objednávky z České i Slovenské republiky do Money ERP a to posílá zpět informace o zásobách a cenách. Bankovní úhrady se následně automaticky párují s objednávkami. Money ERP pošle informace skladníkovi a ten následně objednávku odbaví s pomocí PDA. Zákazníkovi poté přijde e-mailem notifikace a faktura. Řiďte váš e-shop z Money ERP a šetřete čas, peníze i lidské kapacity. Propojení e-shopu a ERP systému vás dostane na vyšší úroveň e-commerce podnikání. Zjistěte více na moneyerp.com.